Zdraví, já jsem tu zas a vítejte u 7. epizody Crimson Memories Witch Hunters. Minule jsme dodělali 50% hry, viděli jsme první konec, ovšem ne ten pravý. A nakonec jsem ani nemusel přemýšlet nad tím, jak to udělat, ono ve skutečnosti stačí se vrátit zpátky do té místnosti po tom, co jsme porazili bosse. A překvapivě můžeme pokračovat dál. Je trochu divný, že předtím nešlo po těch schodech jít, ale OK, teď to jde. Takže nevadí a kašleme na mistra a na ostatní a jdeme pokračovat na naší cestě dál. Do dalšího patra, ledové patro. Přesně tak, přece to nenecháme jen tak, ještě nás by jalo vzít 9 dveří nebo kolik. Se sbírat tolik věcí, naše 3000 peněz, aby jsme mohli si vylepšit útok, je toho dost. A je přátelé úplně nový komplet. Ty jsou podobný mráčkům, ty lidoví týpci. Mají docela výdrž, musím přiznat. A ani z jednoho nám nevypad penízek. To je škoda. No, tak jdeme dál. Jo, budou tu ledový vazly. Tak, tady. Vás vymlátím, fajn, zjistíme, kolik z vás je peněz. Z mraku bylo 7, pokud vím. To k něčemu? Ne. 345. 6. O jeden míň než z mráčku. Tak je pravda, že ty mraky jsou těžší, protože mají útok na dálku, no takže z těch ledových by mělo být taky dost. Jo, takže tam to někam vede. Ale co pak máme tady dole? Mi připomíná Pokémony tohle trošku. Každopádně, když jsem to udělal blbě. Ale máme tu dvě další cesty, takže to nemůžu jen tak nechat být, že jo. A zamčený dveře. Kterým se nedá dostat tak snadno a tady máme další cestu dál. No, takže podíváme se sem. Klíče máme, takže pohoda. A máme tu rychlost plus 1. Další power. A energie navíc. Fajn. Tak a nejdřív se mrkneme teda tady dole, kde to je podle mě vedlejší cesta. Jo. Dáme si vacha. Takže. Máme tu zamčené dveře. Což je bezvadný. A tady máme tu páčku, kterou asi musíme sepnout, aby jsme otevřeli tu bariéru, co byla úplně na začátku. Co máme tady? Jej. Energie, štěstí a prachy. Nice. Sice je to jenom obyčejná místnost, ale nevadí. Tak. No, tak, co máme tady na této cestě? Spoustu dalších nepřátel, zjevně. A jsem se dál vachat, protože tady docela můžu snadno odklíčit. Tady máme penízky. Vyberu. Rád. Na ledový parchanti nejsou mý oblíbení nepřátelé. Dobrý, vypadlo z něj prachy aspoň. Takže kolik je za něj? 9. Slušný. Za něj zatím nejvíc teda. A teď ne, jestli mám jít sem nebo se vrátit zpátky. No, podíváme se nejdřív zpátky. A sice to budu muset znovu otvírat, ale podíváme se nejdřív zpátky. Tohle je trošku retardovaný, ale dobrý. Povedlo se. Já se uzdravím, že mě docela ubrali. Tak. A mrknem se... Jo, tady to bylo za barkárou. Netuším popravdě vůbec, kterým směrem bych měl jít jako první.
Ale tohle měl úplně jiný pozadí, ta lokace, takže hádám, že tam mám jít až potom. Takže se necháme. A mám to zůstalo otevřený. Pouch. Tak to jsem se tam blbě zasek. To mi nelíbí. Fakt ne. Jo, dobrý, mám nový level, takže uzdravení naplno. Tak co tu máme? Jo, vypadá to, že to nikam dál nepovede, takže pohoda. Jo, tak povede, ale až potom. Přece jenom mám jít nejprstáno. No, tak aspoň, že to víme. Dvě další cesty jsou tady. Kam zatím nemůže mít. No a já zkusím vymáčit, že přece jenom 9 penízků je 9 penízků, že jo? A možná 18, no tak 18, ne? Ledové plochy jsou docela zrádný. Může vám to docela uškodit. Tak. Mám už skoro 500. Si myslím, že se vyplatí šetřit si teďko na už tu tisícovku na ten super útek. Už jsem skoro na půli cesty. Zatím. Tak by mi přijde škoda vyhazovat peníze na jiný věci. Jo, sice nebudu mít teda klíčky rovnou, ale to odevřu potom dodatečně, že jo. Čím dál budu, tím rychlejš bude sbírat ty prachy. Kdybyste neměl být problém. Tak uložíme to. Krásně. A mrkneme se, co máme teda tady nahoře. Když pomineme, že tu je hodně nepřátel. Tím hodně myslím fakt hodně. Což z této místnosti dělá docela obtížnou místnost a hodně mě ubrali. Naštěstí bude nový level, takže se zase vrátíme na plný zdraví. Ale dejte se mě, zvláštní. Možná to nebylo v plánu, ale běhat i po stěnách, OK. Tak, co máme tady? A další mraziče. Ne. Musím vás zabít. Rychle. Fuh. Bezva, takže to jsme odevřeli. Tady máme teda dveře, do kterých se zatím nedostanem. Ale zapamatuje si to, jsou prostě dveře úplně napravo až. Úplně co nejvíc vpravo. Tak já teda zkusím vymlátit, ale nesmím umřít zase. Takže opatrně. Dobrý, nový level je doma. A přežil jsem bez úhony. Což je důležitý. No jo, trefil jsem ho. Podle mě tam bude jiný save point ještě vlevo. Ale nevadí. Ty mraziči jsou docela nepříjemný. Celkově tu ty nepřátelé, co mají ten útok na dálku, jsou docela nepříjemný, protože my logicky žádný takový nemáme, takže musíme dávat víc bacha. Každopádně, teďka teda půjdeme sem a zjistíme, co se nám to tady odemklo. Vymlátíme ďáblíčky, u kterých padá hezky penízky, tak se mi to líbí. No tak. Jediný měšec, tak. Takže cesta dál je jasná. A tohle bude trošku puzzle. Jak se zdá. Takže uvidíme, jak na tom budem. Tamhle je bonus, koukám. Který bych měl sebrat asi. Ale nejdřív musíme vyřešit tenhle ten rébus. Fajn, tak nic. Tak, takhle ne. No. Podle mě to dělám hodně dobře.
jsem se, co to nemá smysl. Jo, no to je jediná cesta zatím, pokud vím. Tak, teď můžeme jít buď doleva nebo doprava. Když půjdeme teda sem, tak jsme si vůbec nepomohli, takže doleva a dolů, ano. Řekl bych, že sem. Zkusíme to takhle. Yep. Bonus jsme sebrali. A teď ještě se dostat k páčce. To je druhý úkol, který nás čeká. Tak. Ať se tam asi dostane. Zatím popravdě nevím, jak se přiznal. No, když se vrátím takhle, tak to jsem zase tam, kde už jsem byl, takže to jsme si nepomohli. Ne, to vede furt zpátky. Bych se potřeboval dostat... No, vůbec ani nevím, odkud se odrazit. No jedině je dostat se úplně sem dolů o to místo jedno pode mnou, kde jsem teď. Ne, ani to ne, o dvě místa. Teoreticky, kdybych se zachytil o tenhle uprostřed z levý strany, což ale nejde udělat. To fakt nejde. Takže musí dostat se na to prázdný políčko nějak, ale tyjo, netuším popravdě. Kdyby takhle? Ne. Blbost. Tak tohle nevím, teda se přiznám, jsem teďko zase trošku nejistý. A hry tady. Co pak, když pojedu jako No to nejde spodem právě. Tohle taky nepomáhá. No. Damn, rebus ledový. Jak to udělat? No já nevím, no. A od tam odteď se nedá dostat z levý strany a... Já vůbec nevím jako ani odkaď se odrazit, abych se tam dostal. Nevím. Tam bych mohl přijet, abych se zachytil a mohl být u toho. Přiznám se, že netuším. Fakt nevím. A teď jsem se zpátky, kde jsem byl předtím. Furt jezdím dokola, místa, jak se posunul dál. Co pak takhle třeba. Zkoušel, no to je zase, jsem zase úplně zpátky, no. To chce nějak se odrazit, to chce nějak odrazit se od ty horní tam. Jak jsem se vlastně dostal nahoru, ani to už si nepamatuju. No nějak se mi povedlo odrazit se od ten sloup a jo, že jsem najel na tamto z pravý strany na tohleto, ale jak ty. Jo, tak tenhle rebus se povedl teda, zase přiznám, že zatím netuším, jak to udělat. A doufám, že to nebudu dělat celý díl. Rebus prostě. To bych chtělo dostat se dolů nejprv a odzela nahoru. Jo, tak teď jsem se dostal aspoň sem, sláva. Ale když... No tak když půjdu sem, tak mi to nepomůže vůbec, co? Ne. A nic jiného tady nejde dělat, takže... Tohle je fakt slepá ulička. Ale podle mě ta cesta dolů nebude úplně tak odlišná, bude to podobný hlavně. Takže
Takže jak jsem to dělal? Takhle, takhle. No a fakt netuším, jak se tam dostat. Nemám sebemenší ponětí, co udělat, abych se dostal na tu právní pole. Vypadá, že to ani nejde se tam dostat, jako. Fakt netuším, prostě. Fakt nevím. Vždycky je vidět odrážící místo, na který člověk se má dostat, aby se tam, aby tam dojel, ale tady prostě žádný není. Jedině tam dojet fakt tím sporem tou, ale to nejde taky. To je blbost. Já nevím. Nevím, to vůbec nevím, fakt nevím. Už přijedu sem. Je to taky k ničemu. Jsme se zpátky, kde jsme byli. Dolů taky nejde jít. No, ono by to... Aha! Jo, tak už jsem na to, dá se říct, přišel. Trvalo mi to dlouho, ale... Tak moment, už jsem na to možná přišel. Musíme to udělat stejně jako předtím a dostat se na úroveň toho sloupu. Už nevím, jak jsem dělal. A takhle. Jo, jak jsem to mohl nevidět. Jsem blb. No, vida. To by bylo, sakra. Fajn, takže jsme odevřeli. A vás musím vymlátit zase. Otevřeli jsme dveře, já jsem se tam zasek na slušnou chvíli u toho ledového puzzlu teda. Já doufám, že teďka nebude boss, že bude aspoň safe. Dík. Máme na výběr dvě cesty, pozor. Takže co je tady? Cesta. Počkat, nevede to zase někam zpátky? No, nevede. Tak zjevně ještě nekončíme, OK, no tak... Protože ještě nemáme to patro za sebou a máme to ještě dost, tak tady bych viděl, že ukončíme díl. A uvidíme se v příští epizodě, ve kterým budeme pokračovat tímhle novým patrem a s trochu štěstí ho i dokončíme. Mějte se fajnově, zatím zdarec.